Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans a vítám vás u dalšího dílu našeho pravidelně nepravidelného a seriózního pořadu Film Arena. V dnešním díle se podíváme na edici k filmu Blade Runner a je to edice k 30. výročí. Takže tady vidíte z origami složený jednorožec v dešti a tady ta zadní strana bukletu, tady je to 3disková edice, takže tady máte i napsaný, co na kterém disku je. Ten disk 2 je bez české podpory, to si ale pak řekneme ještě s Jardou, i když se budeme dívat na to menu disku. Tak, takže toto je takový klasický takový box setík. No. Původně se mi zdálo, že tam byl avizovaný digibook, to se však nestalo. Škoda, že tady tahle edice nevyšla v nějakém krásném steelbooku, ale i tak je hezký, že tady tohleto všechno je pohromadě. Takže teďka se podíváme na co je vevnitř, takhle vypadá teda i ten MRA, je to prostě úplně to samý jako na tom papírovém přebalu a vevnitř opět není žádný obrázek, ale jsou tady ty disky. Na každém disku ještě je i napsaný, co to je, takže disk 1 The Final Cut 2007, disk 2 tady je originální, mezinárodní kinoverze a režisérský sestřih a bonus 3 obsahuje workprint a speciální bonusy. Na to se ale s Jardou taky podíváme v menu disku. Takže si teďka dáme ukázku dubbingu, tuším, že by tam měla být. Jo, je tam. A pak se podíváme na menu disku. Zabil jste někdy omylem člověka? Ne. Ve své funkci musíte riskovat. Má to být citový test? Kapilární dilatace, tedy červenání? Rozšířené zorníčky? Mimovolné zvětšení duhovky? Říkáme tomu Voigtkampf stručně. Pane Descartes, doktor Tyrell. Předveďte to. Chci to vidět v práci. Kde máte objekt? Chci to vidět, abych na základě negativ vyhodnotil pozitiva. Co tím prokážete? Zkusme to. Na vás? Zkuste jí. Je tu moc světla. Tak, momentálně si díváme na první disk kolekce k 30. výročí, jsme říkali, že jo? 30. výročí Blade Runnera. Já osobně se na to hodně těším, protože je to jeden z dalších filmů, který mám rád, nebo který jsem viděl před hodně dlouhou dobou a tady ta kolekce se mi líbí, i když to není ten digibook, jak to vypadalo, že možná bude, nebude, ta 3diskovka. Teď jsme dali teda tu první disk. Ten disk 1 se jmenuje The Final Cut ještě. Tak, jo. Takže tady je ten finální sestřih a máme tady pak nastavení jazykový stop. Tady to je krásně vypsaný prostě všechno. Takže máte tady anglický 5.1, pak český Dolby Digital 5.1 a jsou tam samozřejmě i české titulky a i pro lidi ze zahraničí tady nádherně prostě udělaný přehled, jaké všechny titulky to obsahuje. Tady ta kolekce je celkově pak taková směska, takže jakoby ty disky obsahují ty různé jazykové podpory, takže tady je to v pohodě. Dokonce koukám, že to má dokonce ještě na výběr Dolby Digital a dokonce True HDčko. No v angličtině, no, to oboje dvoje jsou 5.1. Tak samozřejmě předpokládám, že když jako může si někdo vybrat, že se asi pustí to True HDčko, když tam bude asi tak 4x větší datový tok, no 5x. No to bude takhle asi lepší, pokud máte. No, ale tak to je jenom takový detail samozřejmě. Tak potom se podíváme tady výběr scén, jak to tady vypadá na tom disku. Je to taky všechno jako laděný, i když tady třeba to menu jako není pohyblivý, tak jako mi se to líbí, je to takový jako příjemný filmu. Je to starší film, takže tam prostě je starší look, tady takhle je to zachycený. Ale rozhodně se mi to jako líbí, jakože mi to tam prostě k tomu filmu pasuje, nebo sedí. Prostě to takhle krásně ladí, no. A pak když se podíváme na to poslední, to jsou ty bonusy, tak tady je prostě asi 30 vteřinový představení od Ridleyho Scotta, pak jsou tady komentáře a můžeš na nějaký klidně kliknout. Tak třeba tady ten kliknu. A tady je to, ty kliky háky znamená přehrát s čínskýma titulkama a to ostatní je bez titulku. Takže když jsem jako se naučil čínsky, že víš, že to třeba není korejsky, mandarínsky nebo kantonsky. No tak ne, já jsem si tím včera stál asi půl hodiny, víš, tak jako metoda pokusu. Ne, tak já jsem to zkusil, jako, že mi to připadalo, že jsem naučil čínsky za tu dobu, ale prostě vzděláváme se, furt se vzděláváme. Pořád prostě jdeme nahoru prostě, tak, jde to nahoru. Dobrý, tak. Takže tam byly jenom tady tyhle titulky, tady těm komentářům. Takže si myslím, že tady to k tomu disku stačí a podíváme se teďka, co je na tom druhém disku. No, jasně, jdeme na to.
Tak, momentálně máme teda v mechanice druhý disk té kolekce Blade Runnera. Tady jsou přesně tak, na názvu toho disku jsou tady všechny tři tady tyhle ty edice, takže můžeš jednu vybrat. Tak já vyberu třeba tu prostřední International Theatrical Cut z roku 1982, rok před mým narozením. Jsi starší než já, ty docela dost, dědo. Je taky. To co tady máme, jo, tady máme nějaký varování, FBI warning. V žádném případě nenahrávejte tohleto jméno na videokameru, nebo budete bručet. Takže jestli v příštích týdnech neuvidíte náš pořad na webu, tak bručíme. Budeme dělat brum, brum, brum ve vězení. Já si myslím, že aspoň máš po té dovolený teda, no, když... Snad ti pak nebude padat mejdlo ve sprše. Ne, mi nepadá. Jo, teďka dej po menu. Dej pauzu. Pauza je kde? Tady mám. A dej po menu. Dobře. Tak, takže tady se to dá prostě nastavit, dej tady to nastavení těch dávám to sem. jazyků, tady prostě angličtina, tam tu jsme avizovali, bylo to napsané na tom obalu, tady tenhle ten disk je bez jakékoliv české podpory. Takže to je hlavně zejména pro ty fanoušky nebo pro někoho, kdo skutečně ovládá anglicky nebo kdo si to pamatuje, tak ono ve výsledku je to o pár minut kratší. Tak on každá ta verze je to trošku jiná, že jo, toho filmu, nebo kratší, delší, ale tak. Já si pustím osobně do toho ten Final Cut, já to mám vyřešený. Já si dám taky Final Cut. No. Takže pak tam ještě jdi dolů, nebo tady výběry scén to nevím, to můžeš to ukázat, jo, to prostě tak, jak to bylo stejný. Jasný. A pak jsou tady ještě ty special features, tak tam máte taky uvedení prostě Ridleyho Scotta, ke každé verzi má asi 30 až 40 vteřinový úvod, samozřejmě ty české zvuky tam nejsou a pak si můžete ještě přepínat na tady tyhle ty alternativní verze. Takže já myslím, že tady z tohoto disku stačí a podíváme se na obsah toho třetího disku. Ale Jardo, taky jsi to mohl krásně stopnout, by tam byl nějaký obrázek a ne ta černá, ta víš, to logo Warner. Já jsem ukázat, že skutečně máme černou, jako že černou, že už to jako není dřív. Jo, Sony. Tak jo, jdeme na ten další disk. Tak právě se nám v mechanice točí ten třetí disk, je to Workprint, tady teda co mě docela zarazilo, tak tenhle ten disk se poměrně dlouho načítá, že jo Jardo, tady jsme docela dlouho čekali, já jsem s tím měl problém i doma. Nezvykle dlouho, no. Nezvykle dlouho, já jsem s tím měl problém i doma a pak když jsem to chtěl udělat na počítači, tak tam jsem se jako skoro vůbec nechytal, tam mi to opravdu trvalo docela dlouho. Takhle, já jsem na tom počítači potřeboval něco s tím diskem udělat a tam mi to trvalo docela dlouho, ale myslím, že přehrát to trvalo úplně stejně jako tady, jo, takhle. Takže tenhle ten disk nám přijde lehce zvláštní, ale kdo si počká, ten se dočká, funguje to samozřejmě. Zvláštní, ale funkční. Žádná chyba tam není, takže myslím, že můžeš rozkliknout i tady tohle, ten Workprint. A tady máme zase představení s Ridley Scottem a nebo pak i komentář autora Paula M. Samona. A když si dáš ten language teďka, tak tady máte, že ten Workprint je vlastně jenom v angličtině a pak tady máte i titulky. Samozřejmě ty titulky tady jsou český, takže to není tak jako ten disk 2, tady ten Workprint máte českýma titulkama. Tak pak je tady výběr scén, ten bude určitě podobný jako tam u toho, ještě to jenom ukáž teda. No, to je prostě to samý a pak je tady bonusový materiál. Já si snad ten Workprint, to je jakoby co, nebo teď já jsem to je pracovní verze, tam je to mělo být jakoby takhle bez efektů, že to není jakoby takhle dodělaný, takže jako fakt je edice prostě pro fanoušky. Tak to rozumím, tam je několik, teda to je už vlastně finální verze, tam byly 3 verze, tady je pracovní, takže to je nějakých 5 verzí filmu, takže já myslím, že fanoušci musím pasat srdíčko trošku. Jsi dobrý matikář. No, tak jako, to bylo jako v rychlosti, to bylo jen tak. Mně to nešlo, že u toho diktátora tehdy, ta matika. Tak aspoň máme jasně daný, kdo je debil a kdo prostě je dobrý, že? Zvířátka poznáš, číst umíš, počítat umíš, jsi prostě lepší než já, ty. Tak tady máme vlastně z galerie, tam je galerie, tam jsou koncept arty, je tam toho poměrně dost. A pak jsou tady bonusy, tady tyhle ty bonusy, ten film je prostě starší. Je starší, takže ty bonusy jsou všechny 480, nebo drtivá většina, aspoň co já jsem projížděl. Říkám, už jsem byl včera v časovém presu a musel jsem tady ten disk nějak projet, nebo celou tady tuhletu edici, protože to vždycky točím radši s Jardou a máme problém se sejít, takže se přiznám, že tady to nebude prostě kompletní info a všechno to pak najdete na webu film.arena.cz, až se rozjede, možná to ještě chvilku potrvá, ale ještě můžeš jít dál. Tady, jo, nemůžeš, tak tady, když na to klikneš, klikni na to Dangerous Making Blade Runner. Tady, jo, jo, tady je prostě ještě podnabídka, takže tady těch dokumentů
je opravdu hodně a jak jsem řekl, je super, že mají prostě český titulky. Takže tohleto se mi na tom líbí. Jako to je fajn, 480, člověk pochopí, jako ten film přeci není točený před rokem, takže to jako plně chápu, český titulky ocením, to se mi moc líbí. No já jsem to právě, tak prožil jsem prostě několik bonusů, jsem to kontroloval a pak podle toho, co se mi podařilo z toho disku dostat, tak by to tak být mělo, takže podle mě, to, neříkám jako 100%, že to bude u všech, ale mělo by to tak být, všechno tomu nasvědčovalo. Takže vlastně máme fakt tady opravdu takhle ultimátní edici Blade Runnera, když to shodnotím, tak prostě těch bonusů je tam hodně, strašně moc verzí, takže prostě není nad to, prostě musíme udělat poctivě udělený Blu-ray, to prostě jinak nejde, jenom nás lehce nás mrzel ten steelbooček, nebo že to balení mohlo být lehce lepší, když je to teda 30. výročí, ale myslím si, že škoda že tam chybí ty... Na tom druhém disku, no. To je docela jako taky jsem váhal prostě, jako jaký hodnocení a tak, ale jako jo, je toho prostě hodně, je to 3diskovka, každý si prostě přijde na svý, takže já si myslím, že Blade Runner dobrý prostě i po 30 letech na Blu-ray paráda. Je to fajn, to už má asi 30 let, no to letí, to je strašný. Tak. No vlastně bude taky 30, to vlastně rok jsem říkal, no jo, teď mi to vlastně nějak trklo. Dobrý no, pohodě. Ty tady máš nějakou hlubokou myšlenku, no jo. Já jsem se zatím zamyslel, říkal, to už vlastně 30 let a pak si říkám, že to by taky není nereálný, no. Jenom Star Wars jsou starší než mě. Některý. To je pravda, ale už to taky není tolik, no dobře no. Takže my vám děkujeme za pozornost, nezapomeňte se nás přidat na YouTube kanále Film Arena Fans odběru, pokud ještě nemáte. A podněty, dotazy, připomínky posílejte na pořad@film-arena.cz. Trošku se zasek, ale řekl jsi to správně. Tak děkuji, že jsi mě nahradil. Tak jo. Děkujeme za pozornost a naslyšenou. Děkujeme, naslyšenou.